Otřes zaznamenal i Slovan. Zápas s Baníkem na Bazalech mohl probíhat zcela jinak, kdyby Tymko trefil něco jiného než břevno prázdné branky. V zápětí došlo k další zajímavé situaci, kdy rozhodčí Bohuněk správně signalizoval Bartlovo postavení mimo hru v gólové pozici, čímž si vysloužil nevoli nejen diváků, ale dokonce i trenéra Kopeckého. A pak se začaly dít věci. Nejprve přišel zákrok na Marka Poštulku v pokutovém území a bratislavští se cítili poškozeni, protože Hýravý z penalty skóroval. O několik minut později přišel okamžik, který ohrozil nejen zdraví levého obránce Kindera. Lze jen s povděkem kvitovat postoj bratislavských, že neodešli ze hřiště a zápas se vůbec dohrál.